A teď si přečteme rozhovor Parlamentních listů s panem Jiřím Kobzou, který vyšel včera, také pozdě večer. Článek má titulek Tohle jsem našel v Dublinu 4. Vím, jak školy nutí dětem migranty. 1968. Už jsme sami a jsme rozvojová země, říká Kobza od Okamury. Tak první otázka. Ohledně migrace jste nedávno varoval v článku pro Parlamentní listy. Když to shrnu, pod taktovkou Evropské unie dál běží proces posilování nelegální migrace z Afriky a Středního východu, proces oslabování pravomocí národních států, se tomuto procesu vzepřít a nezapomínejme na masivní promigrační propagandu, zaměřenou zejména na nejmladší roční prvovoličů. Nalezneme však dost Čechů, kteří tvrdí, že v České republice žádní migranti nejsou a Dublin 4 v podstatě jen dává možnost migranty přijmout, nikoli povinnost. Co jim k tomu chcete říci? Ta kampaň na školách skutečně běží, ať již je to jeden svět na školách organizovaný Člověkem v tísni nebo projekt Světová škola. Rovněž jsem ve vysílání České televize zachytil reportáž o tom, jak divadelní umělci předvádějí na školách interaktivní představení o nutnosti pomáhat migrantům a jak se jim daří měnit názory dětí na migranty. Co se přítomnosti migrantů v České republice týče, nejlepší je samozřejmě osobní zkušenost a tak doporučuji poznávací procházku centrem Prahy třeba kolem 11. hodiny večer. Například Václavské náměstí je v té době plné turistů z Afriky. Dalším faktem je, že migrační a integrační neziskovky čerpají ze státního rozpočtu velké peníze. Pokud zde migranti nejsou, tak na co je čerpají? Dublin 4 je jen další pokus Německa zbavit se části migrantů, které pozvala Merklová. Nejlépe, aby se seznámili s textem takzvaného Dublinu 4, zejména s článkem o sankci 250 000 eur za odmítnutého migranta. Co by asi se státním rozpočtem udělalo odmítnutí 10 000 migrantů? Jsme rozhodně proti této úpravě. Další otázka. Francouzský ekonom Thomas Piketty srovnává, kolik jsme dostali dotací, kolik odteklo zisků a naznačuje, že za dotace nemusíme být Evropské unii vděční, protože od nás odteklo mnohem víc zisků. Je to správná optika? Co říci k tomu, jak Češi vnímají Evropskou unii? Jde o to, že navzdory úžasným makroekonomickým výsledkům skoro třetina národa přežívá někde kolem hranice chudoby. A to není rozhodně známkou prosperující ekonomiky, ale dalším důkazem, že z naší země se stala kolonie korporací, které vytvořenou přidanou hodnotu nemilosrdně odsávají do zahraničí. Bez našeho členství v Evropské unii by toto nebylo možné, protože samostatný stát má nástroje, jak takovému odlivu kapitálu může zabránit. Pokud cizí firma zde využívá prostor, kvalifikovanou pracovní sílu za nízké mzdy, energii, nesmyslné investiční pobídky a další benefity, měla by zde něco vytvořit nebo zanechat, kromě prázdných hal, když investiční pobídky skončí a stěhují se jinam. Například formou investic částí zisků, jako to mají uzákoněné mnohé země Středního východu. Pokud Češi vnímají Evropskou unii jako nástroj pro zbohatnutí cizích korporací na náš úkor, nemůžeme se jim divit. Další otázka. Vzniká seznam umělců, kteří se rozhodli bojkotovat firmy premiéra Andreje Babiše, potažmo akce sponzorované těmito společnostmi. Svoboda slova se prý koupit nedá. Kromě Tomáše Kluse a Jiřího Macháčka se takto vyjádřila řada dalších. Týdeník Respekt některé z občanských postojů umělců zveřejnil v anketě. Mezi kritiky premiéra Babiše se zařadili i režiséři Jan Hřebejk s Helenou Třeštíkovou.
Má umělec mluvit do politiky? Má snad jeho názor větší či menší váhu než názor prostého občana? Svoboda slova garantuje ji sice Listina základních práv a svobod, ale v České republice se stala svoboda slova velmi relativním pojmem. Když zde máme například svobodné urážení hlavy státu a naproti tomu hate free a trestně stíhaná prohlášení proti komusi, krádež jednoho z hlavních symbolů státnosti, prezidentské standarty, je téměř vychvalována v médiích a justice to šetří jako bagatelní krádež vyšívaného ubrusu. Projevy vlastenectví jsou neprodleně označovány za nacistické či fašistické. Svoboda slova je zde mediálně a umělecky vyhrazena jen pro ty jediné správné názory, které se nosí. Ty ostatní jsou zavrhovány. Připomíná to známý slogan Henryho Forda. Dodám vám auto v jakékoliv barvě si budete přát, pokud si budete přát černou. Tak o jaké svobodě slova mluvíme? Další otázka. Písničkář Jaroslav Hudka nedávno naspíval song o tom, jak se čeští králové i první prezident našeho státu T.G. Masaryk obracejí v hrobě z toho, co v roli prezidenta předvádí Miloš Zeman. Miloš je zhroucený a oči v sloup, z cigaret zvedá se štiplavý čout, hotovo, konec a basta. Věštil Zemanův konec písničkář. Hudka hájí píseň Miloš a Zubatá tím, že je písničkář. Některým se to zdá přes čáru, další písničkáře hájí, třeba jako kandidát na senátora Marek Hilšer, který tvrdí, že když přál Zeman novinářům smrt, nikomu to nevadilo. Do jaké míry se dá unést provokace písničkáře a kdy je to v pořádku? A zase jsme u svobody slova. Kopání do prezidenta povoleno a podporováno, proti tomu zavrhované až trestně stíhatelné vyjádření, projevy nenávisti proti nelegální migraci, odpor proti islamizaci a tak dále. Hudku jsem měl rád před 40 lety, nyní mi připadá jako ztracený, zapšklý a sebelítostný stařec, který už nemá co říct. Otázka. Když jsme mluvili o útocích Zemana na česká média, prezident tvrdí, že většinu z nich ovládá kavárna. Jiní mají strach z toho, že média vlastněná Babišem slouží Babišovi. Na Českou televizi jistá část veřejnosti nadává. Jak to s těmi českými médii tedy vlastně je? Je lepší Václav Moravec nebo Jaromír Soukup? Obávám se, že z hlavních médií v České republice se stala propagandistická studia, pečlivě s odvoláním na instrukce z Evropské unie, filtrující informace, které občan smí a které nesmí dostat. Objektivní informace se staly vzácnou komoditou. Například o masových demonstracích proti nelegální migraci, proti zločinnosti migrantů a nečinnosti policie v evropských státech se divák České televize nedozví, ani o důležitých prohlášeních světových politiků, o pro kavárnu nepříjemných tématech. Málo který Trumpův nebo Putinův projev je vysílán celý se simultánním a správným tlumočením. Není tedy divu, že například České televizi klesá sledovanost i procento těch, kteří věří obsahu jejího vysílání. Absolvoval jsem dialogy u Václava Moravce i u Jaromíra Soukupa a osobně dávám přednost Barandovu. Otázky Václava Moravce jsou podle mého názoru příliš tendenční. Další otázka. Je lež jiný názor a kdo by měl mít tu čest být pozván do České televize?
I tuto debatu posílil střet profesora mezinárodních vztahů z Bostonské univerzity Igora Lukeše a někdejšího spolupracovníka ex-prezidenta Václava Klause Ladislava Jakla v České televizi. Kvůli příznivým názorům vůči Trumpovi či Rusku ze strany Jakla se Lukeš rozčílil, jak ho mohli pozvat do debaty, kde jsou předkládány otevřené lži, nesmysly a výmysly. Rozčílil se i nad tím, zda má autoritu mluvit o tom, co je dobré pro USA, díky tomu, že má koňský ohon na hlavě. Kdo má právo být zván do veřejnoprávní televize? Asi nemůžeme počítat s tím, že bychom lži neslyšeli. Mělo by se vše nějak kontrolovat nebo laskavý divák promine? Jak najít hranice mezi evidentními nesmysly a jiným názorem? Hodně záleží na moderátorech. Jsou takoví, kteří se snaží dostat se k jádru věci a diskuzi vedou relativně věcně a fundovaně. Těch si vážím. Pak jsou i tací, kteří se drží spíše politického zadání, koho podržet a koho zesměšnit. S těmi mám problém diskutovat. Já vidím například u České televize velký rozdíl mezi pořady v přímém přenosu a publicistikou, která dokáže řadu rozhovorů reinterpretovat tak, že jádro diskuze zcela pomine a soustředí se na marginálie podle politického zadání, koho strapnit a koho podržet. Někteří moderátoři si potom stěžují, že s nimi nechtějí politici hovořit, ale proč by také měli? Veřejnoprávní televize je placena z povinných daní občanů, měla by proto být objektivním a politickým zdrojem informací. Politické diskuze by měly být objektivní na společenské úrovni a napříč spektrem stran. Proto by výběr hostů měl v první řadě odpovídat tématu. Navíc je zde kodex České televize, který o šíři diskuze a o poskytování objektivních informací mluví naprosto jasně. Škoda, že se jim Česká televize neřídí a namísto toho poslouchá nařízení Evropské unie, jak přiznal generální ředitel České televize poměrně nedávno. Naproti tomu soukromé televize si mohou zvát, koho chtějí. Ty si neplatíme z daní, ale z dobrovolných poplatků. Co se pravdy a lží týče, je hlavním úkolem moderátora, aby evidentní nesmysly nebo lži identifikoval. Další otázka. Dnes si připomínáme 50 let od invaze vojsk Varšavské smlouvy do Československa. S odstupem času, co bychom si měli uvědomit? Jak si výročí připomenout? Je ještě dnes v něčem aktuální heslo "Jsme s vámi, buďte s námi"? Možná určitá část veřejnosti dodneška přemýšlí o tom, zda by přece jen nebylo lepší, kdyby tenkrát pražské jaro vyšlo. Měl Alexandr Dubček šanci? V roce 1968 se moje maminka aktivně podílela na utajeném vysílání Českého rozhlasu proti okupantům z mobilních vysílačů. To, co potom následovalo, nebylo pro mé rodiče snadné. Vzpomínám na své rodiče dost často. V roce 1989 mnoho lidí doufalo, že se podaří oživit pražské jaro a vrátit Dubčekovi a Šikovi myšlenky konečně do praxe. Stále si myslím, že se mnohé z myšlenek roku 1968 měly použít v roce 1989. Nicméně výsledek a zklamání z toho, co se zde dělo po roce 1989, bylo zdrcující. Ono zmiňované heslo nyní je prázdné, protože kdo je s námi? Ti, kteří těží z levné práce našich lidí a přidanou hodnotu vyvádějí do zahraničí? Ti, kteří z České republiky udělali rozvojovou zemi? Další otázka. Trump se v Helsinkách setkal se svým ruským protějškem. Řešili spolu mnoho témat, včetně údajného ruského vměšování do amerických prezidentských voleb v roce 2016. Trump nejdřív překvapil tím, že nevidí důvod, proč by do voleb zasahovalo právě Rusko.
Pak se opravil. Bez ohledu na tuto situaci sklidil zásadní kritiku amerických politiků za to, že Putina nekritizoval, jednal slabě a pro některé i zradil zájmy USA. Vyčítáno mu je i to, že konkrétní závěry schůzky nejsou známé. Trump ale pozval Putina do Bílého domu. Co z toho všeho vyplývá pro svět, pro Evropskou unii a pro Českou republiku? Všimla jste si, jak málo o této schůzce bylo objektivních informací a jak mnoho komentářů? Trump je obchodník a jako takový je docela čitelný. Při rozhovorech vytyčuje hranice, obratně je mění, vyjednává, mění podmínky, uzavírá dohody a ty nevýhodné vypovídá. Pro naši politiku to znamená ale i to, že Trump rozumí způsobu jednání win-win, čili výhra-výhra, což může zásadním způsobem změnit způsob jednání, odklon přesunu vyjednávání nadnárodních korporací na národní státy. To pro Evropskou unii i pro Českou republiku může být velmi pozitivní. Osobně si cením Trumpova odstoupení od smlouvy TTIP, která národní státy posílala do područí korporací. Konec konců i rezervovaný přístup našich veřejnoprávních médií k Trumpovi mluví v jeho prospěch. A poslední otázka. V Afghánistánu zahynuli 3 čeští vojáci poté, co se před nimi odpálil sebevražedný atentátník. Opět se objevily otázky, zda nám to stojí za proč tam vlastně jsme a kdo za to může. Odpověď se zdá být jasná. Stojí nám to za to, jsme členy Severoatlantické aliance a před sebevražedným atentátníkem není obrana. Je vysvětlení takto jednoduché? Všechna prohlášení o hrdinství a podobně jen velmi chabě zakrývají holou pravdu, že ti kluci zemřeli zbytečně ve válce, která není naší válkou. Tady jsou holá fakta. Afghánská mise za 17 let vůbec nic nevyřešila, nepřinesla obyvatelům mír, nepřinesla Afghánistánu prosperitu. Jediné, co se stalo, bylo to, že za tuto dobu produkce opia vzrostla geometrickou řadou až na loňských neuvěřitelných 9000 tun surového opia, podle zprávy OSN. To má být výsledek té úžasné mise, těch lidských obětí a obrovských nákladů. Tak vážení přátelé, to byl pan Jiří Kobza v rozhovoru s Parlamentními listy. Další článek je ze Zvědavce a má titulek Kult géniů. Vyšel dnes. Ve světě v uvozovkách ekonomické vědy se objevili někteří v uvozovkách bohové, kteří jsou uctíváni, ale není možné se s nimi nějak přijít a nelze je dokonce ani podezírat z chyb. Lidé, kteří se zabývají v uvozovkách ekonomickou vědou, získávají po obdržení titulu laureáta Nobelovy ceny za ekonomii status génia nebo dokonce boha. Než k tomu však dojde, lze zpochybňovat jejich názory, lze se s nimi přijít a jejich tvrzení mohou být vyvrácena. Poté, co obdrží Nobelovu cenu, lze je jen pokorně poslouchat a je možné, dokonce je to vyžadováno, se na ně odvolávat. Stejně jako v 19. století přijal první vatikánský koncil dogma o neomylnosti papeže, tak ve druhé polovině 20. století bylo neformálně přijato dogma o neomylnosti nositele Nobelovy ceny za ekonomii. Nevím, jestli existuje takové nepsané dogma o neomylnosti laureátů Nobelovy ceny i za jiné obory, ale rozhodně existuje kult ve sféře ekonomické vědy.
Všechny takzvané moderní ekonomické vědy jsou založeny na podvodu. Organizátoři a tvůrci ekonomických věd neodhalují své karty. Konečnými zákazníky ekonomické vědy jsou majitelé peněz. Hlavní akcionáři soukromé korporace nazvané Federální rezervní systém USA. Malá skupina poctivých ekonomů psala o skutečných cílech globálního a dlouhodobého projektu s kódovaným označením ekonomické vědy, avšak to je všechno napěchováno gigabajty falešných informací. Podtitulek: Zákulisí vědomého podvodu. Větší část 20. století pracoval světoznámý americký ekonom John Kenneth Galbraith 1908 až 2006 na projektu Ekonomická věda. Tento odborník se po mnoho desetiletí hřál v paprscích slávy a pocty. Vyučoval na univerzitě v Kalifornii, na Harvardu a v Princetonu. Byl prezidentem Americké ekonomické asociace 1972 a laureátem cen Franka Zeidmana 1975, Veblena Commonse 1976 a V. Leontieva 2000. Avšak několik let před koncem svého velmi dlouhého života začal tento americký profesor pociťovat silnou výčitku. Měl pocit, že většinu svého života mluvil a psal o něčem jiném. O něčem úplně jiném. Jednoduše řečeno, lhal. Takže na začátku roku 2004 vyšla poslední kniha tohoto amerického ekonoma, v níž mnohé osvětlil. Dalo by se říci, že je to kniha do znání. Její název je velmi pozoruhodný – Ekonomika nevinného podvodu. V ní odhaluje lži oficiální ekonomické vědy. Tato kniha byla přeložena do ruštiny a publikována v ruštině. Tvrdí se v ní, že pod rouškou ekonomické vědy je vytvářena ideologie, kterou potřebují páni peněz, aby mohli účinně ovládat lidstvo a nakonec se stát pány světa. Tato pseudověda nemá nic společného s ekonomií, která v řečtině znamená vést domácnost. Takzvaná ekonomická věda je naopak zaměřena na destrukci člověka a ekonomie, kterou vytvořily předchozí generace. Podtitulek: Uměle vytvořená cena. Projekt s názvem Ekonomická věda je multidisciplinární a víceúrovňová. Důležitým prvkem této koncepce je výše zmíněný Institut Nobelovy ceny za ekonomii. Již samo o sobě je to podvod. Víme, že Nobelovu cenu založil švédský vědec, podnikatel a filantrop Alfred Nobel. To se stalo v roce 1895, kdy Nobel napsal svou závěť. Stanovil v ní, že větší část jeho jmění, asi 31 milionů švédských korun, bude použita na udělování cen v pěti sférách lidské činnosti – fyzice, chemii, medicíně, literatuře a za zásluhy o budování míru. V závěti nebyl ani náznak o ocenění za ekonomii. Avšak v roce 1968 světem obletěla zpráva. Ve Švédsku se zřizuje Nobelova cena za ekonomii. Iniciátorem ocenění byla Centrální banka Švédska. Tímto způsobem se rozhodla oslavit 300. výročí své existence. Toto ocenění v oblasti ekonomických věd se stalo nejprestižnějším na světě. Letos si tedy připomínáme půlstoletí existence Nobelovy ceny za ekonomii. Cena byla poprvé udělena v roce 1969. Prvními vítězi byli norský ekonom Ragnar Frisch a nizozemský ekonom Jan Tinbergen. V závorce formulace důvodu pro udělení: za vytvoření a aplikaci dynamických modelů pro analýzu ekonomických procesů. Dnes je již 73 oceněných.
Posledním z nich je americký ekonom Richard Thaler 2017. Důvod pro udělení ceny. Za příspěvek k behaviorální ekonomii. Pokud nepůjdeme příliš do detailů, většina v uvozovkách produktů laureátů Nobelovy ceny může být klasifikována jako scholastika, kabalistika, v závorce práce sepsaná v podobě formulí a grafů, talmudská moudrost, řeč ptá, v závorce řeč ptáků, která je těžko přeložitelná do řeči člověka. Podtitulek Inkubátor géniů. Mezi laureáty a jejich díly existují výjimky. Ty však potvrzují obecné pravidlo. Po obdržení certifikátu kvality od Nobelovského výboru se produkty v uvozovkách ekonomických géniů automaticky dostávají do učebnic, které svým obsahem každý rok zanesou hlavy milionů a milionů mladých lidí na univerzitách a v jiných typech institucí vyššího vzdělávání v různých zemích. Nabízí se zajímavá otázka, jak jsou vybíráni profesionální ekonomové pro titul laureáta Nobelovy ceny? V rámci této otázky je třeba uvést, že byli pečlivě připravováni na tento v uvozovkách start. Byli připravováni morálně, duchovně, psychologicky, intelektuálně. Samozřejmě až po předběžném výběru. Výběr začíná už ve studentské lavici. Oficiální název jednoho z těchto inkubátorů je společnost Mont Pelerin, mezinárodní organizace, kterou podle oficiálních webových stránek založilo 36 vědců na konferenci pod vedením slavného ekonoma rakouské školy Friedricha von Hayeka, a to 10. dubna 1947. Společnost byla pojmenována podle města Mont Pelerin ve Švýcarsku, kde se konference konala. Mezi zakladatele patří Maurice Allais, Aaron Director, Walter Oaken, Milton Friedman, Henry Hazlitt, Bertrand de Jouvenel, Ludwig von Mises, Frank Knight, Michael Polanyi, Karl Popper, Lionel Robbins, George Steiger. Organizace vyhlásila za svůj cíl podporu hospodářské politiky volného trhu a hodnot otevřené společnosti. Aby tato propaganda byla co nejefektivnější, společnost využívala a nadále využívá všechny příležitosti k posílení vědeckého, společenského a politického postavení svých členů. Samozřejmě si nemohli nechat ujít příležitost nominovat své členy na vítěze Nobelovy ceny za ekonomii. Činnost společnosti v této oblasti se ukázala jako velmi účinná. 8 členů společnosti se stalo laureátem Nobelovy ceny. Především to byl právě zakladatel společnosti Friedrich A. von Hayek 1974. Dalšími vítězi byli Milton Friedman, George Steigl, Maurice Allais, James M. Buchanan, Ronald Coase, Gary S. Becker a Vernon Smith. Takže každou 9. Nobelovku za ekonomii získal člen společnosti Mont Pelerin. Podtitulek Zednářská ekonomie. Destruktivní myšlenky debitantů, kteří obdrželi Nobelovku, ještě opakovaně zesilují světová média, řízená pány peněz. Že existuje jeden Milton Friedman, který se stal zakladatelem moderní školy monetarismu. Friedmanovy myšlenky byly velmi užitečné při ospravedlnění transformace reálné ekonomie na finanční. V závorce, přesněji řečeno, za účelem zničení byla skutečná ekonomie nahrazena virtuálními finančními v uvozovkách bublinami.
Společnost Mont Pelerin je zednářská lóže, která je uzavřená. Od samého počátku ji podporovala a financovala britská zpravodajská služba. Také je pozoruhodné, kdy byla společnost vytvořena. V roce 1947, na začátku studené války západu proti SSSR. Mont Pelerin byla pověřena úkolem podílet se na ekonomické válce proti Sovětskému svazu a lidovým demokraciím tím, že ideologicky uvolní sovětský ekonomický systém. To se lze dočíst v řadě zahraničních a domácích publikací. Například John Coleman, v závorce britský bývalý důstojník, tedy bývalý britský důstojník z zpravodajské služby, napsal ve své knize Výbor 300, že společnost Mont Pelerin je ekonomickou nadací určenou k šíření falešných ekonomických teorií a ovlivnění ekonomů západního světa, aby následovali modely, které tento fond čas od času publikuje. Vynikajícími příklady jsou von Hayek a Milton Friedman. K dnešnímu dni má Mont Pelerin asi 500 členů. Setkání se konají každé 2 roky, pokaždé v jiné zemi a v tajném prostředí, tajemnějším, než probíhají dokonce setkání klubu Bilderberg. Od doby založení společnosti se ve vedení vystřídalo 30 prezidentů. Od roku 2016 společnost Mont Pelerin řídí Američan Peter Betk. Byl zvolen na tento post na posledním setkání společnosti, které proběhlo v Miami na Floridě. Letos se uskuteční další volba prezidenta, nic není známo o místě ani o době příštího setkání společnosti. Někteří členové Mont Pelerin opustí organizaci poté, co se dozví o skutečných cílech. A ne všichni o tom mlčí. Jedním z těchto disidentů je známý americký ekonom Paul Roberts, který kdysi působil jako asistent ministerstva financí USA a je jedním z autorů hospodářské politiky nazvané Reaganomie. V roce 2008 vystoupil Paul Roberts ze společnosti. Došel k závěru, že společnost Mont Pelerin už není obráncem svobody, ale místo toho se stala dalším nástrojem americké hegemonie. Je evidentní, že společnost Mont Pelerin je špatný strom. V důsledku toho jsou laureáti Nobelovy ceny za ekonomii, kteří vycházejí z tohoto inkubátoru jako nezralé ovoce. Podobají se jedovatému ovoci, které první lidé utrhli ze stromu poznání dobra a zla a otrávili sami sebe. Tak já to říkám už dlouhou dobu, že celá ta slavná takzvaná ekonomie je podvod, tak jsem ráda, že mi to nyní bylo i z povolanějších úst nebo hlav potvrzeno. No a nyní se podíváme ještě jednou na Parlamentní listy. Přečteme si článek z dnešního dne s titulkem Toto jsou základy budoucí války. Známý brněnský právník varuje před tím, co se děje kolem Seuty vedle Maroka. Drsné video ze španělské enklávy Seuta ukazuje, jak se chovají migranti, kterým se povedlo překonat plot. A Deutsche Welle přináší další zprávu. Španělský ministr zahraničních věcí chce v Seutě nechat odstranit ostnatý drát z plotu, který odděluje Afriku od Evropy. Situaci komentuje právník Tomáš Till. Migranti, kteří se shromažďují v Maroku, nemají snadný život, ale vzdát se nehodlají. Buď najdou cestu přes plot, který dělí španělskou enklávu Ceuta na africkém kontinentu od Maroka, nebo v Maroku zůstanou. 6 metrů ostnatého drátu je prý nezastaví po tom, čím si prošli cestou do Maroka.
Plot dělící Soutu od Maroka má na délku 8 kilometrů a vysoký je 6 metrů. Jako varování na něm visí zbytky oblečení těch, kdo se pokusili o jeho přelezení. Na jeho druhé straně se nachází Alfonso Cruzado a jeho 600 kolegů, kteří mají za úkol hranici střežit. Nevždy se jim to ale podaří. Až 3000 lidí se pokusilo překročit hranici právě v Soutě nebo v další enklávě Melil, tvrdí Deutsche Welle. Na konci července proniklo přes plot až 600 migrantů. Přes plot šplhali pomocí háků na provazech a na ostrahu hranice útočili prý kyselinou a po domácku vyrobenými plamenomety. Když plot překonali, křičeli údajně bossa bossa, což znamená vítězství. Pro 80-tisícovou Soutu začíná být podle Deutsche Welle tlak neúnosný. Radní Mabel Dojová si stěžuje, že i když je Souta zodpovědná za zabezpečení hranice mezi Evropou a Afrikou, je na tento úkol sama. A nyní prý nový španělský ministr zahraničních věcí Fernando Grande Marlaska ze socialistické vlády chce z plotu odstranit ostnatý drát. Tento krok vzbuzuje v převážně konzervativním zastupitelstvu obavy. Dojová říká, že to posílá zcela nesprávný signál tisícovkám migrantů, kteří jsou ještě v Maroku. Zdůrazňuje, že město nemá kapacity na to starat se o každého, že plot je klíčový a migranti by měli respektovat hranice. Právník Tomáš Tyl situaci komentuje. Je to těžké přiznat si pravdu, ale díky španělské socialistické vládě toto jsou základy budoucí války. Ti, kdo plují do Itálie přes moře, jdou alespoň většinou nenásilně. Tito jdou s vápnem a kyselinou. Za lepším životem. A co udělají, když ho nedostanou? Když nedostanou to, co mají Evropané? Bez práce a zadarmo? Nebo si snad myslíte, že jsou upotřebitelní kdekoliv v evropské ekonomice a jdou opravdu za prací? A za jakou? Tak to je bez komentáře samozřejmě. A další článek z Parlamentních listů, který s tím souvisí. Útočník křičel Aláhu Akbar. S čím to souvisí? Další útok nožem, jeden mrtvý a dva vážně zranění. Taková je zatím bilance útoku nožem, který se před chvílí odehrál na předměstí Paříže. Ten článek vyšel dnes v 11 hodin 11 minut. Policie údajně útočníka zneškodnila. Jak informuje agentura Reuters, policejním složkám se podařilo útočníka zneškodnit. Na místě zemřel. Incident se odehrál na pařížském předměstí Trep. Jde o jednu z chudších čtvrtí nedaleko od Versailles. Televizní stanice BFM informovala, že útočník vykřikoval heslo Aláhu Akbar. Francouzská policie na svém Twitteru bleskově varovala obyvatele v lokalitě útoku a informovala je o probíhajícím zásahu. Podle očitých svědků útočník vyhrožoval i policistům, kteří na místě zasahovali. Ti jej poté zastřelili. Takže s čím to asi souvisí, jak se ptali autoři tohoto článku? To je opravdu tedy hlavolam. No a ještě jednou Parlamentní listy z dnešního dne. Putin se vyjádřil k dalším sankcím. Možná budete překvapeni. Vladimír Putin včera reagoval na nové sankce, které na Rusko uvalila administrativa Donalda Trumpa. Označil je za nesmyslné, ale zároveň nepohrozil odvetnými opatřeními.
jen několik týdnů po údajně přátelském setkání mezi Donaldem Trumpem a Vladimírem Putinem se Bílý dům odhodlal k uvalení dalších protiruských sankcí. Kongres přitom požaduje přijetí ještě přísnějších opatření a zejména demokraté považují aktuální kroky Trumpovy administrativy za nedostatečné. Vedle opozičních demokratů však poukazují na nedostatečnost přijatých opatření i někteří republikánští kongresmeni a senátoři. Ministři z Trumpovy administrativy na druhou stranu argumentují tím, že ještě větší zpřísnění sankcí by mohlo ohrozit i zájmy spojenců. Bouřlivá debata o protiruských sankcích mezi demokraty a republikány bude zcela jistě pokračovat v příštích týdnech. Včera se k přijetí dalších sankcí namířených proti ruské ekonomice vyjádřil také samotný ruský prezident, který tak učinil v rámci setkání se svým finským protějškem Saulim Ninistem. Nové sankce považuji za kontraproduktivní a nesmyslné, obzvlášť když jsou namířené proti tak velké zemi, jako je Rusko. Očekávám, že Washington bude v blízké budoucnosti raději usilovat o dosažení konstruktivní spolupráce, konstatoval na tiskové konferenci ruský prezident, který však zároveň označil nedávné setkání s Donaldem Trumpem za veskrze pozitivní. Putin se nicméně nevyjádřil, jestli jeho země chystá nějaká protiopatření. Zastánci dalších protiruských sankcí ve Spojených státech i Evropě tvrdí, že vzhledem ke kybernetickým útokům ruských hackerů, zasahování do přetrvávající ruské přítomnosti v Sýrii a na Ukrajině je nutné odpovědět rázným způsobem. Naopak odpůrci sankcí napříč politickým spektrem hovoří o jejich neefektivnosti a obávají se, že místo další eskalace napětí by měl Západ usilovat spíš o nalezení kompromisu. Nevím tedy, proč zde použili slovo obávají se. Tam by spíš snad mělo být navrhují nebo něco podobného, ale to nevadí. Aktuálně Trumpova administrativa přidala na černou listinu další dvě osoby z blízkého okolí Vladimíra Putina a rovněž dvě společnosti, které údajně se snažili obcházet červnové sankce. Ty byly uloženy v reakci na kybernetické útoky ruské strany. Vedle toho se také na seznamu ocitly dvě ruské námořní společnosti, které navzdory přijatým opatřením obchodovaly se Severní Koreou. No a ještě na hlavních zprávách .sk teď vidím titulek článku Útok nožem ve Francii s výkřiky Aláhu Akbar, pachatel zabil svou matku a sestru, takže to je upřesnění k tomu hrůznému činu. Další titulek LGBT na Slovensku vydalo další příručku o homosexualitě pro žáky. Prý přispěje k toleranci, takže nevím, jak je to s tímto, s touto oblastí u nás, ale na Slovensku tedy vycházejí takováto zvěrstva. A potom ještě zpráva, která není dlouho na hlavních zprávách, muže bodli do krku, skupina 200 lidí i varovný výstřel na Luníku 9. Policie žádá posily. Takže Luník 9, nechvalně známé sídliště, tak jak je vidět, tak už i u nás, nebo tedy v tomto případě na Slovensku, si začínají některé živly brát příklad z nově příchozích, budoucích, skvělých, pracovitých, tolerantních a veskrze příjemných nových Evropanů.
Vážení přátelé, to je z dnešního Letem světem všechno. Já vám děkuji za pozornost, přeji vám krásný večer. Za chvíli předám vysílání panu Vladimírovi Kapalovi a paní Soně Zikmundové, kteří budou dnes ve studiu hostit naše milé pány biskupy Metoděje a Timoteje. No a po té relaci se vám znovu přihlásím, tentokrát s otázkami a odpověďmi Valerie Viktoroviče Pjakina z 15. srpna 2018. Mějte krásný večer a za pár hodin opět naslyšenou.